Ahoj, opět jsem hlásí Dr. Z s novou sérií z hry Foundation. Taky se vám někdy stalo, že jeden den tvrdíte něco a druhý den je to úplně jinak? No, tak právě včera jsem, respektive v neděli jsem tvrdil Bastimu na streamu, že Foundation natáčet nebudu, nebo minimálně nebudu z něho natáčet žádnou sérii, protože v té hře toho prozatím příliš mnoho není, což je na jednu stranu pravda. Na druhou stranu je tam toho tolik, že se z toho klidně dá něco natočit. A mě tam schází určitý mechaniky, které v podobné hře bych docela rád viděl a ocenil. Ovšem, tak nějak jsem při té mé argumentaci zapomněl na to, že v tom stavu, v jakým je ta hra teď, se jedná v podstatě o jakýsi simulátor stavení středověké vesnice a to vlastně na jednu stranu bohatě stačí, že si můžete vytvořit krásné město, stejně jako například v City Skylines, tam taky nejsou nějaký buhy jak propracované mechaniky, není tam žádná challenge, což tady taky není, a přesto je to plná hra, ze které se dá natáčet plnohodnotná nějaká série. Takže po tak nějak jednodenním přehodnocení názoru jsem názor změnil a my jsme tady ve Foundation. Takže víceméně Bastimu bych rád poděkoval za to, že mi dal takový ten impuls k tomu, že mě popostrčil, abych nad tím víc přemýšlel a trošku to přehodnotil. Kopíme si tuhle zemičku. A uděláme si tady vesnici. Já jsem si vybral tuhle mapu. Ta je docela pěkná. Protože jsou tady ostrůvky. A my budeme moci využít mosty. A rád bych udělal tady takový jakoby ohraničený, zdmi obehnaný centra městský. Vždycky propojený takhle jednotlivý ostrůvky nějakými mosty. To by bylo docela pěkné. To by bylo poměrně pěkné, tady si uděláme centrum třeba zde, tak máme tady vesničany, takže začneme asi vykácením tady té srandy a začneme postavením téhle z té chajdy. Tady nám budou sbírat holky. A potřebujeme ještě co? Potřebujeme jmenovat buildera. Ano. Takže, kdo bude builder? Richard. Richard je takový stavař tady. Kromě kácení dříví a tady sbírání nějakých bobulí bude potřeba ještě natěžit kámen. Máme dva stavaře teďka. Holky jsou tady připravený nám sbírat ty bobule. Mě na téhle hře, co se mi fakt jako asi nejvíc líbí, je ta možnost toho zazoomování úplně dovnitř. To mě trošku vadilo, když jsem teďka hrál nedávno tu uzavřenou betu, ano, 1800, že se nedá úplně nablízko jako zazoomovat. Třeba tohle je jako zase na jednu stranu extrémní, ano, jak se to rozostřuje, tak stejně vidíte prd, ale ta možnost takhle až k těm lidičkám tady zazoomovat, to je boží. V ano 1800 to vypadá úplně jako nádherně a člověk jako by ocenil přímo třeba takhle jít až na ty cesty, na ty ulice a procházet se tím krásným městem 19. století, ale prostě nejde to. Možná třeba to dodělají, možná třeba vyjde nějaký mod nebo něco. Těžko říct, uvidíme. My si musíme připravit další věc. Potřebujeme trh, ten máme zde. A potřebujeme stánek s jídlem, aby nám zde ty bobule taky mohly jako prodávat, že? Já si potřebuji otevřít ještě jednu věc, a to je tenhle panel se surovinama. To tady prostě potřebuju mít otevřený. Máme to zrychlený úplně, to je právě to, že tahle série bude taková spíš jako, uvidíme jak to půjde, nechci to hrát úplně jako lineárně, že byste tady se mnou trčeli celých 30-40 minut, ale budou to kratičký možná do 20 minut sestříhaný videa,
a ve kterých se trošku budeme rychleji posouvat, protože to ono tady v podstatě tady vybudovat fakt jako velký. Ale bude to monotónní na jednu stranu, ale až to bude, tak to bude docela pěkný. Takže snad se k tomu brzo tak nějak dostaneme. Počkej, Mařenko, ne, Antonia, ok, ty budeš tady na trhu, ok. Ty budeš tady na mě, ty budeš tady na trhu, co si dál postavíme? Nic, chtělo by to lidi, nemáme lidi. Potřebovat budeme i nástroje, těch máme málo, musíme odemknout... Musíme postavit sklad, samozřejmě, musíme, ale potřebujeme lidi, nemáme lidi. A hlavně na odemknutí skladu, abychom mohli obchodovat, potřebujeme 20 prken a na prkna. Potřebujeme tady tohle, tuhle pilku. No já jak to tady chci koncipovat, jako tady tohle by bylo úplně nejlíp, kdyby tam byl nějaký kostel a všude samý baráky, to by bylo ideální tady. Snad se mi podaří odemknout další tenhle ostrov, že bychom to spojili. A tady bych to viděl jako na nějaký... Na nějaký, řekněme, výrobní a zpracovatelský budovy tady kolem. Tak uvidíme, jak se to podaří. Každopádně z tebe nebude už stavař, kamaráde. A z tebe uděláme carpentra, tedy tesaře. A budeš nám tesařit tady. Jednoho stavaře pro začátek. S jedním si vystačíme. Pila dokončena, dokonce nám přicházejí dva nový, tady, no, ten je z toho teda pěkně vykulený. Já se mu nedivím, žít bude tady, vítejte pánové, dámo, pane, vítejte. Jednoho, kde máme suroviny, tady máme zase suroviny, ano, přepl jsem si to na češtinu, protože někteří by to asi nevydrželi, kdybych si to nepřepnul. Takže přiřadíme jednoho sem a přiřadíme jednoho sem. Ne, sem. Tak, výborně. Ať se nenuděj, ať hezky pracujou. Výborně. Tak a teď už jenom můžeme mimochodem, nemůžeme zatím ještě. Můžeme postavit studnu, to můžeme, to postavíme, to se bude hodit samozřejmě, tady takhle. Takovýhle naše náměstíčko teďka tady. Tak a budeme potřebovat to skladiště. No já hlavně potřebuji ale našetřit ty prkna, takže... no stejně budeme potřebovat tak jako tak. No ale můžeme odemknout obchod už. S tímhle, výborně. A prodává nám teda nástroje. Takže budeme prodávat naše nástroje. A máme založit obchodní stezku. A to potřebujeme skladiště. Je dobrý, že vlastně vy ty budovy můžete stavět okamžitě, nemusíte čekat na to, až budete mít ty suroviny, to je fajn. Můžete je stavět, i když je nemáte, protože oni je stejně nosí postupně, takže... A ne hnedka najednou. Tady chci udělat nějaký tržiště, takže to možná uděláme spíš někde tady. Výborně. A království si všimlo tvého úsilí o vybudování osídlení. No, paráda. Jeden vesničan nemá kde bydlet. No, já myslím, že těch vesničanů, kteří nemají kde bydlet, je více. A... Už se nám odemklo pár dalších věcí, jako prostý kostelík. To je dobrý překlad, kostelík. Ok, tak jo, no. A můžeme teda budovat i obytnou zónu. Můžeme se mimochodem i, ne, rozšířit už sem. Ano, můžeme, výborně. Tak tady pak postavíme, tady se rozšíříme k našim daním. Kolik máme daní? My máme nula daní, území daně nula. Máme, no, budeme... Prvé musíme teda zajistit ten obchod a pak budeme moct asi nějak... oni chtějí už bydlet, ale teďka. To je zrada. Proč chcete bydlet teď? Další se přistěhovali. Velkolepo z vaší vesnice odemkla nový stupeň rozšíření. Výborně, děkuji. Ne, my si zatím... vydržíme to, než naobchodujeme. Je to možný. Ale já budu potřebovat ještě novýho stavaře. Je někdo nezaměstnaný?
Počkej. Nope. Teprv ti, co přijdou, budou nezaměstnaní, ti nemchodí odsaď. To je krásný. Takže ty hnedka zaměstnáme. Ale mi zase zmizelo. Skvělé. Ještě nemůžu označit. Až... Pojď sem. Dělník. Teď budu celý nesvůj z těch překladů tady. Dělník. OK. Builder. Builder není dělník, ale v pořádku. Nová zóna. OK, výborně. Máme novou zónu. K zalesňování. Tak. A helejte se. Mimochodem, kolik stojí, co stojí dřevěný most? Zahajme stavbu dřevěné... Ne, nemůžeme zahájit stavbu dřevěného mostu, když nemáme dřevěný most, že? jo, on stojí prkna. No. Nemůžeme udělat sklad? Škoda. Dobrá, to bude muset asi chvilku ještě počkat. Tak tady zatím vybudujeme nějaké lehké obydlí. No, máme před sebou největší projekt zatím naší vesnice. A to je tenhle nádherný dřevěný most, který... Právě zahájíme. Stojí jenom 450 prken. Vůbec nevadí, že máme jenom 56. Vůbec nevadí. Vůbec nevadí. A já jsem to teďka zrušil, nebo se to dalo stavět? OK. Uvidíme. Možná se to začne stavět. Máme nějaký nezaměstnaný chudáky. Máme tady tebe. Kolik máme teda dělníků? Jeden, druhý. Dobrý. Dva dělníci jsou celkem OK. Já se spíš podívám asi na jednotlivý budovy. Tady to chce jednu sběračku určitě. Hele jo, začali to stavět, paráda. Už jsem se lekl, že jsem to odklikl blbě. Tak a tady dáme teda další nějaký asi... Jasně, dom... Domečky, tak. Hele, těžební, tohle mi tady odstraňte už. A tohle se ještě vytěž, tenhle stromeček. Takže takhle a pojďte mi vytěžit tohle. No a my budeme potřebovat zalesnit, a zalesníme asi tady hnedka. Zalesníme tady hnedka takhle, to bude ideální. Možná tohle to už je moc daleko. Ono zase ten dřevorubec nemůže chodit tak daleko. To pak není úplně efektivní. No a samozřejmě k tomu budeme potřebovat tábor lesníků. Pánové, kteří nám budou zalesňovat. Bychom teoreticky mohli postavit někde takhle. Vedle. Tý pily uvidíme. Tak, bude to chtít určitě ještě jednoho stavaře, protože tyhle dva budou zaneprázdnění asi... No, dělníka, jak to tady pojmenovali. Zaneprázdnění stavbou mostu. Minimálně tenhle jeden, to bude projekt. Hele, jako nevím, jak jste to hoši udělali, ale... Jako dobrá práce, no. Že máte ten druhý konec tady. Tak, výborně, děkuji. Děkuji. Máme teďka rozestavených několik projektů. Domy a lesníka, most a všechno a jo, je to hodně. A mimochodem tady budeme moc odemykat další zajímavé věci, když se na to kliknete. To je jedna z věcí, které jsem neukázal v tom úvodním videu ani na streamu, protože jsem to objevil, mě nenapadlo na to kliknout. A tady můžeme třeba teďka už odemknout dřevěnou pevnost, můžeme odemknout dřevěnou zeď a můžeme odemknout velkou kamennou zeď. Tak, dovolujeme ti vystavit pevnost na tvém území. Budeš se tedy moci podílet na svých povinnostech při vojenském tažení. Toto je privilegium, nezapomeň na to. Ano, souhlasím s jeho královskou žádostí. A máme nový úkol, vybudovat dřevěnou pevnost, což je super, protože máme spoustu dřeva, že jo? Ach jo. Dřevo je taky jedna ze surovin, kterými prodáváme, kromě bobulí, který se do prodeje snad možná nikdy nedostanou, si myslím. Takže jo, nevím, proč mi to zbouralo tady ty baráky teda, teďka, nebo nejsou jenom vidět, nebo co se děje.
Nebo upgradujou, oni možná upgradujou, oni dost často taky upgradujou ty baráky, takže... Já vím, že nemáte teďka soukromí v těch svých domech, ale to se prostě změní. Můžeš si tady zalít do kurníku. No, výborně, dva další lesníci. Dva další dělníci budoucí se přidali k nám. No, ona to bude chtít ještě přidat dřevorubce jednoho. Určitě. Dřevorubce, protože nemáme dřevo a jo, a stavaře. Takže jeden dřevorubec a jeden dělník. OK. Možná zpočátku lehce ambiciózní projekt na stavbu tady mostu, ale co se dá dělat? Pojďte, rychle, holky. Jdeme, šup. Budete stavět a budete kácet. No, oni musí dojít do toho na náměstíčko. Tak, boom, jedna a druhou si radši najdu tady. Erin, tak, boom, čau, a jdi na to, holka, jdi na to. A hezky budujeme, stavíme, neflákáme se. Už se nám to začíná hezky rozrůstat, tady vesnička, nějaký domečky. No trvalo to, co vám budu povídat, nějaký ten týden, než se to všechno dostavilo a než mi došlo, že ten most můžu zastavit. Že jsme pozastavili jsme lehce výstavbu tady našeho grandiózního krásného mostu a zatím tedy budujeme obydlí, dobudovali jsme tu toho lesníka, takže ten už tady začal sázet a jo, budeme muset vysázet víc, protože jak si nemáme, mě by zajímalo jenom, kde beru, tady přijde obchodník. OK, mě jenom zajímalo, kde beru prachy. Jo, vlastně už vím, tady z prodeje žrádla. OK, já si přece jsem zastavil obchody, prken a bobulí a vlastně my obchodujeme ještě tady domácí obchod, řekněme. Domácí obchod. Jen mě trošku štve, že ten most teda bude takhle, že jsem chtěl tady cestu až takhle, no a ona tady nebude, tak to je škoda. Tak nic. Tak příště. A jo, jeden vesničan nemá kde bydlet, to je mi líto, ale asi mě to úplně teďka nezajímá. Ne, tady postavíme ještě třeba jeden, tak uvidíme, jestli se to dobrá. A tohle těžební asi můžeme takhle zrušit. Můžeme zrušit asi teďka všechno, pak to tam zase doděláme. Jo, a toho dřeva už tady nemáme příliš, takže lesník, kdyby náhodou se úplně jako nudil, jo, a neměl co dělat, tak by mohl tady zalesňovat i zde třeba takhle. Vůbec by mi to jako nevadilo. Vůbec by mi to nevadilo, kdyby to panáček zalesnil tady. Krásné tady na břehu řeky se nám to hezky začíná rýsovat, ta naše vesnička. My potřebujeme tohle. Oni to nepřeložili, nádhera, jo, přeložili, tady to není. Okay. Potřebujeme nádheru. Nádheru bychom teoreticky měli získat, mám takový pocit, tady upravením toho trhu. Když dáme úpravy, tak tady by měl být, ano, stany. Ale na to potřebujeme látku a to zatím ještě nemáme. Na to potřebujeme. Ještě nemůžeme, to nemáme odemknuté, OK. Dobrá. Nebo ne. Nemáme. No nemáme. Na to potřebujeme ovce, samozřejmě. Ale to si ještě chvilku počkáme. Jakoby jeden grandiózní projekt nestačil, máme tu druhý před sebou a to je tenhle kostel. Já jsem tady na to koukal a tohle místo úplně tady u toho náměstíčka mi přišlo jako perfektní prostor pro kostel. Takže zahajme stavbu. A pravděpodobně ji asi i brzo zapauzujeme. Uvidíme. Rozestavíme to, případně to zapauzujeme. Jedeme spoustu věcí najednou. Tady jsem postavil novej dřevorubický tento nonce.
Výborně. Tohle už nám vyrostlo, už by to mohli hoši pokácet. Možná jo. Uvidíme. Tady by to chtělo, ale hezky. Hezky zase zasít ty naše stromečky. Ty naše stromečky rozmilé. Tak, máme pár nezaměstnaných. Tři. Přichází... Ne, to je obchodník. To je v pořádku. Obchodník si může přicházet, to nám nevadí. To je úplně dokonalý místo tady pro ten kostel. To se mi strašně líbí. Dřevo, prkno, dřevo a prkna máme teďka docela v pohodě, takže peníze máme, nemusíme nic prodávat. Krásně si tady teďka žijeme a hovíme úplně bez problému. A tři vesničané nemají kde bydlet. Tady jsme to už... Jo, tady už jsme to už, ok. Tak sem, jeden barák takhle, výborně. Tady jste teda udělali bordel s těma cestama, prosím pěkně. Tady jste udělali ten bordel s cestama, to se mi nelíbí. Tohle bychom mohli, víte co bychom to mohli, jestli to tady máme, nemáme. Takhle bychom to mohli zakrýt. Jo, proč ne? Zakryjeme to takhle. Kolik to stojí pro boha? Jo, dva zlaťáky. OK, tak. To vypadá líp než ty bedny tam. My tam pak dáme nějakou fontánku nebo něco. Ještě by se mi líbilo docela... Ano, ty cesty tady vznikají přirozeně, to je super. Ale rád bych je jako lehce upravil třeba i. Mít takovýhle nástroj... menší trošku, ten průměr, a moc takhle namalovat cestu. To by bylo super. Hele, kostelík se nám tady začíná rýsovat krásně. Výborně, výborně. Asi jak dokončíme kostelík, tak půjdeme na ten most. Já budu muset teda rozšířit i se někam, pravděpodobně třeba sem. Sem se mi nechce ani rozšířovat, ale sem někam. Hele, oni nám přicházeli z více rozměrů, ne, to je obchodníková cesta. Okay, já jsem si říkal, že ty lidi přicházejí přece jenom z jednoho směru stále. A tady nám to furt nějak nevysázela Maria. Mario, vysázej nám to. Aha. Tada, paráda. Máme naše vesničany naprosté občany jsme povýšili. Máme pole a máme všechno možný. Jsme to. Máme ovčí na pekárnu a větrný mlýn a máme všechno. Teď toho je opravdu hodně. Co teďka můžeme stavět. Pojďte zase zpátky budovat ten most. Teď si říkám, že ideální by byl teda spíš tady. Jo, lepší asi. Já si myslím, že ta cesta povede tady, oni mi tady zastavili ten barák. Ale jo, jak je super, jak tady prostě se vecpal ten kurník a tady taková malinká miniaturní jako ulička. Paráda. Super. Tak, jo. Hezky se nám to rozrůstá. Drobátko nám dochází jídlo. Jenom drobátko. Takže zastavíme zase stavbu mostu. Trošičku jsme pokročili. A my se rozšíříme. My se rozšíříme. Asi nejlíp by to bylo sem, protože to je nejblíž. Sice to takový z poloviny docela... A tady není jídlo hlavně. Půjdeme sem. To znamená... Dejte mi... chatu sběračů.
Děkuji. Děkuji. Tady můžeme tohle z toho odstranit. Prodáváme tohle. Hele, my můžeme prodávat ten kámen, my ho máme 20. OK, hele, dejte to sem všechno, díky. A... jo, on ho prodává. Teda spíš kupuje teda. Takže... prodávat všechno. My si necháme tak... 10. 10 si necháme. Už ho tady hezky máme. Ono, když toho 10 prodáme, tak jeden za 3, tak toho jako moc nebude, těch zlatáků, ale aspoň něco. Holky přiřadíme, výborně. Holky sběračky. No, už se nám to velice tenčí, ty zásoby. Oni tam přišli a zase odešli. A hlavně vesničané stále nemají kde bydlet. Takže jim tady uděláme další takhle podél. Podél. To by možná mohlo na chvilku stačit. Oni to odnášejí na ten trh, co? Ne, oni si tady dávají lihárko, počívají tady, takže... to nevadí. Jedním z dalších pak projektů po vybudování toho, no možná během, bude ta dřevěná pevnost. Tu dřevěnou pevnost máme tady. Ta stojí 20 jenom prken základ, evidentně, takže to bude trošku zase další takový z nákladných projektů, ale myslím, že prkna a dřevo jsme teďka tak nějak pořešili, je to tady zalesňovaný, staví se to, takže to je v klidu. To myslím, že problém asi úplně nebude. Tahle zóna se nějak nedaří zabydlet, tak ji tady prodloužíme, uvidíme zdali z toho, a jasně, já jsem doufal, že tady budou dva baráky a on je tam jenom jeden. Občas je to takový naprd, že se tam nevleze tolik, kolik by se tam třeba mohlo vlíst, tady se to hezky takhle jako vyřešilo. Co se dá dělat. No dobrá, helejte se, roste nám to, most z nějakého důvodu většinu postavili na druhém břehu než tady, uvidíme, jak to hoši, já jim věřím, oni jsou zkušení dělníci. Stavaři, takže to zvládnou. Vesnička se nám tady pěkně rozrůstá. Máme tady kostelík. Máme tady dome. Tyhle uličky, to je prostě něco tak dokonalého v téhle hře. Pardon, ježiš, já jsem vás tady nechtěl šmírovat. Jo, vy jste tam dva, aha, tak pardon, já vás nechám. A brzo, když ho najdu tady, budeme mít i most na druhý břeh. Kde vybudujeme pak staré město, které bude novější, ale bude se jmenovat staré město. A tohle bude nové město, i když je starší. Ja. Dobrá, pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.